Takže ahoj, v dnešním díle si ochočíme Astrocetuse. Je to ta obří velryba, dá se na ní dát takový sedlo a pak si ukážeme, na co je. Ochočení máme několika způsoby, jak se můžete podívat, tady jsem si něco připravil. Takže jako první věc můžeme použít vlastně tadyhle tekovou loď, nebo můžeme jít ochočovat z kvecala, a nebo můžeme samozřejmě jít solo a ochočovat tadyhle raketama. Buď budete potřebovat vlastně takovýhle dělo si připravit, nebo si můžete vzít k sobě vlastně raketu, nějaký raketomet. Tak, tady máme našeho prvního Astrocetuse, ani nevím, co to je za levlík. Půjdeme se podívat. Tak, kde můžeme Astrocetuse najít? Vlastně nachází se jenom na dvou mapách, je to Genesis 2 a Genesis 1. Teď jsme na Genesis 2, když se podíváme na mapu, tak jsme vlastně mezi dvouma polovičkama mapy a jsme vlastně v Lunaru, kde se vlastně můžete pohybovat, je to stav bez tíže. A tady vlastně ty Astrocetuse můžete najít. Tak nejúčinnější prostě na taming, na uspání takový velryby, tak je samozřejmě dělo. A my si to teď ukážeme, vlastně kdybychom to chtěli udělat klasicky raketama. Já se podívám, jestli uvidím, co to je za level. A on nás napadl. Tak s těma raketama je to docela, musíte prostě předměřovat. Potom samozřejmě se stáhnout trošku. Takhle koukneme. Je to 36, na ukázku nám to stačí. Tadyhle vezmu pár koulí k sobě. Tak, nabijem si dělo. Nebo... Jo, dělo máme nabitý a můžeme jít na to. Samozřejmě vždycky je lepší to dělat ve dvou. Ale ukážem si, že se to dá dělat i v jednom. Je to trošku praxe, ale dá se to. Tak stačí vyskočit a vystřelit. Pak trošku odsouvat. Nabít dělo. A zase vystřelit. Tak, takhle roka na vás útočí, je to úplně v pohodě. Teď už začíná zdrhat, je to malinký level. Tak potom už začíná být naháněčka. U té naháněčky opravdu musíte hodně jakoby předměřovat, hodně se soustředit, počítat, kudy ona tak může vlítnout a být tam připravený a vlastně vystřelit. Tak takhle se vám může vlastně ta velryba portnout. To je vlastně její výhoda a vy potom musíte samozřejmě najít. Takže se pokusíme najít. Ona si myslím, že přilítla jenom tadyhle tu skálu. A uvidíme, kde se objeví. Aj, máme tady Void Wyvern, to se mi vůbec nelíbí. Ale ukážem si vlastně, máme tady dvě dokonce, ale ukážem si prostě taming, praxi, jak co vás může všechno tady potkat, jo. Takže je to reál, není to někde na pláži spavnutý zvíře. Tak, zkontrolujeme si dělo. Nabijeme dělo. A jdem na to.
Tak za tou velrybou můžete jít i trošku jakoby ze zadu. Tak stačí jenom vystřelit. Tak. A je to. Takže Astrocetuse jsme si takhle uspali. Stačí trefovat hlavu, mít připravený vždycky koule v dělu a potom vlastně si jenom naštýmovat a opočit. Pak už stačí dát nějaký asenantový kyblíky a Astrocetus je náš. Tak, jelikož budeme čekat, než se ochočí, tak si tady můžeme klidně uspat ještě jednu. Takže zase připravím si dělo. A zase stačí jenom se tipně přiblížit k velrybě, aby pěkně jsme to měli připravený a vystřelit. Tak, velryba nám začíná buď zdrhat nebo útočit, záleží co to je vždycky za level, připravím si další kouly. Tak, jako chtěla útočit, to je výhoda, takže hned vystřelím znova. Ale netrefil jsem se. Tak, znova nabiju. Budu trošku takhle se naštýmovat. Tak. A je to, máme uspanýho druhýho a mohli bychom klidně tyhnout oba dva. Stačí vlastně, když ji nastřelíte, když se pěkně poprvé trefíte, ona potom na vás bude chtít zautočit a pak už stačí jenom s tou takovou lodí před ní couvat a vlastně připravit si zase kouly do děla a počkat vlastně, až chytnete ten správnou vzdálenost, výšku a td. A pak stačí vlastně jenom rychle přijít k dělu a vystřelit. Všechno se to odvíjí od velikosti levelu samozřejmě, to jsou malý levlíky. Kdybyste chtěli nějakou maximálku, tak samozřejmě těch kulí budete potřebovat víc. A i s tím, že je možnost, že ten Astrocetus se umí portovat, může vám takhle utéct vlastně, že se portne třeba přes skálu, portne se do nějaký větší vzdálenosti, vy ho budete muset tady hledat. Nemusíte vůbec zoufat, ten torporim jde strašně pomalu, takže když jste ho párkrát trefili a nějaký ten torpor už má, tak se určitě vyplatí ho najít a vlastně doochočit ho. Tak. Máme ho ochočenýho. Tak, můžeme se podívat, jak to Astrocetus vypadá, když je ochočený. Vypadají nádherně, je to opravdu pěkně udělaný zvíře. A můžeme se podívat na nějaký staty. Tak, já jsem jich tam tejmnul víc, takže jsem si tady vybral jednoho, je to 156. Můžeme se podívat vlastně do inventáře a nasadit mu sedlo. Sedlo vlastně je to jenom tekový sedlo, jo, jiný sedlo vlastně na něj udělat nemůžete, takže když si dáme tadyhle engramy a podíváme se na sedlo, takže to vlastně chce to 82 elementů, 3200 ingotů, 606 krystalů, 750 polymerů, 210 černých perel, je to docela drahý. Ale podíváme se, jak vypadá a co to všechno umí. Tak, můžeme se kouknout rovnou na staty. Má, je to 156, má nějakých 10 000 healů, 1500 staminy, 3000 váhy, 313 damage. Potom s takovým sedlem vypadá takhle. Je to takovýhle bobrněnec. Jak se můžete podívat, tak tady má vlastně řídící jakoby kokpit, který je otevřený. Potom tady má vlastně vzadu tekový turety, který můžete používat. Dá se to vlastně využívat, když budete hrát s více hráči, tak jeden může řídit druhý střílet.
Pak tady má nějaký vyrovnávací trysky, aby se mohl udržovat na místě. Když se podíváme dolů, tak tady máme další tekový zbraně. Jo, zase máme tady vlastně takovýhle otáčecí vlastně dělo, kam si můžete sednout a odkud můžete střílet. Důležitý je do toho astrocetu se potom dát elementy, abyste mohli využívat, mám za to, ty rakety. Tak, sedneme si do něj. Tak, nasedneme si. Když sedíme, vidíte, že jsme tadyhle úplně vepředu. Sedíme pěkně v kokpitu a můžeme astrocetu se řídit. Jako další věc, co můžete využít, tak je, tady máte, že se můžete portovat. Takhle levým normálně koušete. Můžeme si to ještě přiblížit takhle. Takže takhle koušete, zase superový efekty pravým. Takhle mácháte ocasem. Potom můžete využít vlastně C-čkem, měníte vlastně, jestli chcete střílet. To už jsme v tom kokpitu, kde my můžeme vlastně pálit. Tak, můžeme si takhle sesednout, tadyhle na té plošině můžete i stavět, takže je to něco jako platforma na Kvecalovi. A můžete vlastně i tady stavět. Tak, pokud máte tady u sebe Amber Gris, tak vy ho můžete využít na vlastně bombardování vašich cílů. Můžeme to do něj hodit a potom vlastně, když máte v něm elementy, máte v něm vlastně tohle, tak vy můžete vlastně využívat i vlastně, že schazujete takhle bomby. Dole vlastně máte kruh, kam ty bomby dopadají a můžete vlastně takhle střílet. No, tadyhle vidíte, že já se vlastně pohybuju a můžu furt vlastně bombardovat basky pode mnou. Takže vždycky musíte počkat, než se vlastně nabije. Já pojedu takhle rovně, abyste to viděli. Dole je vlastně čárka, kdy se vlastně nabije to, že vy můžete vlastně vystřelit další granát a zasáhne vlastně ty vaše cíle. Jo? Zase musíme počkat, aby jsme mohli vlastně střílet dál. Tak, to je právě výhoda toho, když budete hrát ve dvou, tak jeden může lítat, vlastně lítat na cíle, druhý může sedět v kokpitech, buď může střílet, anebo vlastně bombardovat. Dává to hodně solidní damage. Damage tady za play nemám, ale opravdu je to dobrý. Jediný nevýhoda, tak vlastně se kazí ten Ambergris. Ale dobrý je, že tady na Genesis 2 ho můžete získat z misí. A vlastně nebo si ho můžete nakopat v Lunaru jako na Genesis 1. Tak jo, tohle to asi bude všechno k té velrybě, doufám, že video se vám líbilo. Jestli jo, můžete dát zase like, odběr i zvoneček a můžete mě sdílet a my se samozřejmě uvidíme u dalšího dílu, takže se mějte krásně a čau čau.